sami na chvíli mluvit, pane? Co je? Mám potíže s radarem, pane. Tohle nepotřebujete, jsme u vás. Co se děje? Mám potíže s radarem, pane. Tak dost! Mám potíže s radarem, pane. Co je s ním? Ztratil jsem pípání, zvučení a svištění. Pípání? Zvučení? Svištění? Chápete? Pípání? Zvučení? A svištění? To není všechno, co ztratil. Pane, zdá se, že radar je zčemovaný. Zčemovaný? Čem? Malinovej. Jen jeden člověk by se mi opovážil dát malinovej čem. Chuck Norris.